Ve středu 30. září se z učebny číslo 105 na gymnáziu ozývaly hlasy vodních ptáků. Od 8. do 14. hodiny v ní probíhaly přednášky a nechyběli ani živí opeřenci. Mnohým byla známa kachna divoká, husa velká nebo čáp bílý, málo kdo však viděl zblízka třeba kormorána velkého. Studenti si po příchodu všimli nejdříve dvou stolů s vycpanými exponáty vodních ptáků různých řádů. Přivítala je lektorka Dana ze společnosti Ornita spolu s Viktorem Čahojem, známým chovatelem zvířat. Opět se ozvali z reproduktoru hlasy ptáků a na interaktivní tabuli se objevili někteří z nich. Následovala otázka, jak se přizpůsobili vodnímu prostředí. Studenti uváděli tvar zobáku, nohy s plovacími blánami, mazovou žlázu na kostrči k impregnaci peří. Lektorka pohovořila o ornitologii a pozorování a sčítání ptáků, například v době hnízdění. Z těchto údajů zjišťujeme nejen počet ptáků a jejich migraci, ale i kvalitu životního prostředí a klimatické změny. Přešlo se k vrubozubým, jejichž představiteli jsou husa, kachna nebo původně severská labuť. Husy dříve hlídali hrady a kroužkují se při přepeřování na rybníce. Tito inteligentní ptáci poznají rodinu, jsou nekrmiví a mládě následuje toho, koho po vylíhnutí prvního spatří. Živou ukázkou vrubozobých byli houser Gustav a kačer Donald, kterého nechal studentům Viktor Čahoj i pohladit. Přes poláky a potápky se přišlo ke krátkokřídlím, kam patří liska černá a slípka zelenonohá. Tam mláďata krmí oba rodiče. Dlouhokřídlí rackové mají prostý a svatební šat a tvoří obrovské hnízdní kolonie. S rostloprstím, kam patří ledňáček, lidé vytvářejí umělé svahy na hnízdění a mláďata se rodí holá a slepá. Ve slonozí dohoní kořist s rychlým plaváním, ke kterému mají výborně uspůsobené nohy. Ty i nádherné smaragdové oči a ostrý zobák jsme viděli u kormorána Karla. Viktor Čahoj nám ho předvedl při krmení rybami, kterých štíhlý pták spořádá denně tolik, co sám váží. Posledním opeřencem bylo mládě čápa bílého z řádu brodivých. Čáp Čenda uvízl v komíně, neodletěl a na jaře bude vypuštěn zpět do přírody ke své rodině. Přednáška všechny přítomné zaujala, studenti mají zas o něco lepší představu o životě vodních ptáků i o prostředí, ve kterém žijí.